Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače anebo na kanále Odysee vás zdraví Vítek a já už tady dnes u nás vítám předsedkyni institutu Alenu Vitáskovou. Alenko, vítej, hezký večer. Hezký večer vám všem. A vítám tu také našeho druhého hosta, kterým je člen výkonné rady institutu Aleny Vitáskové Zbyněk Prousek. Zbyňku, taky vítej, hezký večer, ahoj. Taky dobrý večer všem. Alena Vitásková, stoupenci nově zvoleného komunistického rozvědčíka na Hradě se snaží omlouvat jeho minulost KSČ. Na jeho očistě jim záleží natolik, že dokonce po letitých heslech, že s komunisty se nemluví, začali komunisty krkolomně obhajovat jako oběti mladistvé nerozvážnosti. Myslíš, Alenko, že to je příznačné pro tuto galérku pravdolásky, změna postojů za každou cenu, kdykoliv se to hodí a kdykoliv je to potřeba? Tak já jsem přesvědčena, že to příznačné je, protože si to může vyhodnotit každý vlastně občan, jak se vyvíjí vlastně názor na komunisty a na ten režim, když potřebují někoho obhájit, tak je to tímto způsobem. Já bych to chtěla možná ještě rozšířit, že kromě toho, že byl v komunistické straně a určitě byl považován za nomenklaturního kádra, protože měl před sebou určitě skvělou budoucnost v komunistickém režimu, tak jeho manželka jako politruk, že? Protože dříve se tomu říkalo politické školení mužstva, ale to asi doplní spíš Zbyněk, protože já jsem na vojně nebyla, tak to byly osoby, které byly přímo nenáviděné, nejen vojáky, ale i tím já nevím, normálními lidmi, protože ti vám vštěpovali úplné nesmysly jako politické školení a to je manželka pana prezidenta a nyní se tomu začalo říkat, že nikde jsem nezaznamenala politruk, ale jako mediátor, že ona je mediátor. Tak se určitě upravují podle toho, jak někdo potřebuje někoho prosadit, tak se upravují vlastně názory na různé, já nevím, dřívější činnosti, ať už v KSČ, ať už špion, ať už politruk, ať už STB. Prostě se to upravuje podle toho, jak se to potřebuje té společnosti těm občanům naservirovat a tak toto probíhá. To je skvělé, to znamená, můžeme se možná dočkat i určitého revizionismu v oblasti 50. let, kdy se třeba bude revizionisticky oprašovat třeba prokurátor Urválek jako mediátor, to je docela takové vtipné, nicméně Zbyněk Prousek, takže mladická nerozvážnost u Bureše vadí, ale u rozvědčíka nevadí. Při vstupu těchto příslušníků normalizační šlechty do KSČ ani při vystoupení z ní o žádnou mladickou nerozvážnost přece nešlo. Tam šlo přece oběma bez rozdílu, jak u Bureše, tak i u rozvědčíka, o čirý kariérní kalkul, jak řekla Alenka, to před rokem 89 i po něm. Co myslíš, že vede galérku pravdolásky k takovým pseudofilozofickým pomaterným plábolům, na které jim bohužel skočilo 58% ostatních občanů Zbyňku? Já si myslím, že zaprvé tato téma, který si Vítku otevřel, si myslím, že je takový velmi, velmi rozsáhlý, těžko se jednoduše odpovídá, ale v jednoduchosti je kouzlo. Já si myslím, že tu galerku k tomu vede prachobyčejný rozkaz z Ameriky, rozkaz z Bruselu. Prostě tady ten člověk byl určitými zájmy, podle mýho názoru, byl určitými zájmovými skupinami, ať už americkýma nebo bruselskýma vybrán. Podle mě byl vybrán už možná dávno před těma volbama, protože všichni, kdo máme mozek v hlavě, tak víme, že politika se dělá na 15 až 30 let dopředu. Taková ta vrcholová politika, opravdu zásadní. Tak si myslím, že byl vybrán už dávno. A v podstatě ty naše, jak ty říkáš, galerka, jsou v podstatě jenom loutky, nesvéprávné politicky a státnický nesvéprávné loutky. A myslím si, že jenom prostě vždycky najdou, jak Alenka v podstatě zmiňovala, takový ten servírovací podnos, jak ten rozkaz, který musí splnit, tak na ten se navíc ještě horlivě třesou, aby ho splnili co nejlépe, jak ty malí pudlici ještě tlapkou hrabají, ještě si učurnou blahem, tak oni takto podle mého názoru plní ty rozkazy a je to jenom o tom, jak to naservírují. Takže si myslím, že ta podstata se úplně ztrácí vedle toho, jaké je potřeba dát lidem podnos, no a že bohužel ta druhá strana mince, je tady tolik lidí, v podstatě, který neumí otevřít oči a sami si srovnat myšlenky to. Zaprvé bych mohl za A, že to je určitá projev určité bohužel omezenosti a svým způsobem i hlouposti těch lidí,
ale za B zase, jak by to řekl na jejich obhajobu, bych řekl to, že jestliže někdo je dnes a denně 24/7 masírován propagandou, ty lidi chodí do práce, starají se o děti a tak dále a mají obyčejně čas si večer sednout televizi a to, co jim ta televize řekne, tak není nic rozumného, to je propaganda, za kterou by se Goebbels nemusel stydět. Takže si myslím, že nemůžeme zase házet všechny do jednoho pytle, že by byli úplně všichni hloupí a tupí, ale některý bohužel, byť je to svým způsobem neomlouvá, ale je to něco na jejich obhajobu, že prostě podlehnou propagandě, která jim servíruje právě tady toho, jak bych to řekl, našeho pana generála záloze, jo, našeho rozvědčíka, podle mě naprosto bezpáteřního tvora, korouvičku, která se bude točit vždycky a konec konců jeho dosavadní život, je mu přes 60, takže jeho dosavadní život ukazuje, že celý život byl korouvičkou a dokonce si, já jsem si tam velmi pozorně poslouchal tu reportáž bývalého prokurátora pana Kříženeckého, tam to myslím si, že ten pán, že pan doktor Kříženecký to rozebírá naprosto správně, že nemusíme tím být v našem pořadu široký, kdo chce, tak si to může najít. A tam právě je takovej ten průřez tím životopisem Petra Pavla. Já osobně jsem ho teda nevolil a než bych ho volil, tak bych se radši ruku uříz, protože si umím představit, co to v společnosti přinese. Ale máme tady volební právo, každý ho využil, jak ho využil. My to můžeme pouze z tomu vyjádřit, ale to je tak všechno. Ještě doplnila Zbyňka, jestli můžu, ano. Protože on vzpomenul, které struktury vlastně mohou mít vliv na názor našich vrcholných politiků, teda dneska už možná i nového pana prezidenta, pana Pavla, říkám možná nového, tak hovořilo o amerických, bruselských a já se obávám, i když se o tom vůbec nehovoří, že to může být i velmi silný ruský vliv. Protože v pozici, kde on se připravoval v té době Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.